minulém díle jste se dozvěděli, proč a jak jsme se stali bezdomovcema. Pokud jste to neviděli, rozhodně se na to podívejte dřív než na tento druhý díl. Odkaz najdete v popisku. A skončili jsme první nocí, kterou jsme přespali v autě na předních sedačkách. Jedno je jasný. Další takovouhle noc nepřežijeme. To už doslova budu radši spát na beton. Na beton, říkám to na beton. A co potřebujeme jako první? Kafe. Tak jdem do benzínku. Šup! Ty kráso. Hlavně se moc nekochej, ale to je hezká kytička. A tak jsme vyrazili zpátky směrem do města a po cestě jsme se zastavili na benzínce pro kafíčko. Hej, víš, co tu mají? Kafe. A taky normálně sprchy. Jako, ukaž mi benzínku, kde mají vlastní sprchy. Zadarmo. Já toho Austrálii miluju. No tak rychle. Tak jsme si dali spršku. Byla teda trošku studená, ale to nevadí, aspoň nás to probralo, že jo? No a teď musíme vymyslet, jak v tomhletom autě jako budeme spát. No, jak přežít v tomhle autě bez toho, aniž bychom si zlámali páteř. Takhle bych to řekl, protože jako já nevím, co jsem si myslel, jo, prostě asi jsem byl docela naivní, ale je pravda, že hodněkrát, co jsme tady byli, jsme se dostali náhodou na nějakou party a tam jsme se trošku opili. No tak, abychom nejeli zpátky domů opilí, tak jsme se prostě rozhodli, že přespíme v autě, že jo. No a přespali jsme takhle a bylo to v pohodě. Jo no. Tak já nevím, ono je asi něco magického na tom alkoholu, že člověk přespí v naprosto jakýkoliv podmínkách. A teď se jdeme vrhnout na předělání naší káry v pohodlnou ložnici. A měli bychom se s tím pospíšit. Proč? Protože počasí. Takhle, Austrálie je země, kde vám svítí sluníčko 11 měsíců v roce. Neskutečných 11 měsíců v roce. A teď přišel ten 12. Normálně nám přišlo v období bouřek, dešťů, přívalových, šílených a to tady v Austrálii jsou pořádný. Malinká přestávka a brainstorming. Takže, jak z té naší káry vytvoříme luxusní pelech? No mě jako napadlo, že bychom sklopili ty zadní sedačky a hodili bychom tam prostě nějaký polštáře, deky, karimatky, víš co, a bylo by to jako postel jedna velká. Já mám lepší nápad. Jo. Počkej. Seženeme něco lepšího a využijeme internetového bazaru. Internetový bazary tedy v Austrálii fungují trošku jinak než v Česku, protože Australani tam často nabízejí věci v perfektním stavu naprosto zadarmo. Zkrátka se na tom nesnaží vydělat, ale mají radost, že věc, kterou už nepotřebujou, využije někdo další. Hello. Hello. Dobrý. Dobrý. Něco tam zapípala, otevírají se dveře sami. To je luxus. Tady máme mapu zoologické zahrady, tak v jakém pavilonu žije? Říkala 112, takže tak to je ten fialový, jo? Nakonec a doleva. No pěkný to tu máj, no. A jdeme si vyzvednout naše lože. Pokud má být spaní v autě následující měsíc pohodlné, nesmíme troškařit. Jenom Johance se to trošku nezdá. To máš jako pocit, že se to tam vejde do toho auta tohle. No to je teďka právě ten osudový moment, to se teďka uvidí. To tam nenarveš, je to obrovský. Tak se vsadíme? O $10? No tak jo, tak se vsadíme. $10, že to tam nenarveš. Dobře. Tak, náš život je na zemi teďka. Následovně jsme přes Facebook bazar šli vyzvednout peřiny, polštáře a povlečení, zatímco počasí se zhoršovalo a zhoršovalo.
Ach čije. Nějaká paní se zbavovala prostěradla a jednoho povlečení, tak to se nám bude hodit. Nakonec jsme se zastavili ještě v Bunnings, což je vlastně takový australský Oby nebo Hornbach, chcete-li. Jako já vím, že se říká, že auto není trezor a že by v tom lidi neměli nechávat drahý věci nebo věci, kterých si vážejí, ale co máme dělat? My teď nemáme jinou možnost. A to se zabouchni, teď jsme v Austrálii, teď se nekrade. Hem. A jen to nezamykejte, v pohodě. Teďka hledáme nějaký osvětlení, který se vlastně nabíjí na sluneční energii, tak abychom nemuseli vybíjet baterku z auta. Přesně tak. A já už jsem našla ten perfektní meč. To je dokonalý. Nebo tady lampionky. Tady je tolik možností, lidi. To je jak vybavovat si byt opravdu. Já to miluju. Hele, a co tyhle, kdybychom chtěli mít romantický večer? No, to je pravda, to jsou vlastně svíčky, ale bez ohně. Takže tím nepodpálíš les? No, to si můžeš jít i do auta normálně, svíčky do auta takzvaně. Ježiš to, že jsem tě bral sebou vůbec. Berušky svítící. A já jdu pryč. Yeah. Hele, jak jsi říkala, tak auto možná není trezor, ale co když koupíme autotrezor? To by se tam hodilo, ne? No to je hodně dobrý. Si myslím, že potom můžeš to auto nechat odemčený, to je v pohodě. A co když nám vezmou celý ten trezor? A co když nám vezmou celý to auto? A poslední úkol celého dne, dobít všechny baterky. A že my jich máme hodně. No, tak to vypadá, že počasí už dorazilo. Teda pomaloučku, zlehoučka, ale jsem jako si jistý, že za hodinku tady přijde ten velký přívalový déšť a bude to docela hustý a možná přijde i s bouřkou. Tak abychom si pospíšili, no. Co tu vlastně děláme? No, nabíjíme baterky, ne? Jo, aha. Podívejte na to, jak my to máme vymakaný normálně. Tady máte veřejnou zásuvku, nabíjíme mobil, baterky na kameru, v tomhle to máme notebook a jsme happy, ne? Ano, jsem opravdu ráda, díky bohu, že máme ten deštník. Ano. Jediná nevýhoda lidí je, že tohle se nabíjí třeba i 2 hodiny. A takhle tady stát s tím deštníkem 2 hodiny si nejsem úplně jistý, jak to uděláme. I když ten výhled na to zarostlý jezero je docela nádherný, bych řekl. Je to docela romantika, řekla bych, opravdu. A tak jsme po pár hodinách dobili baterky. Světla máme, věci z bazaru máme, tak konečně hurá do Hajan. Já si teď přijdu opravdu jak v obří posteli. A jedna velká sranda, jak jsme chtěli koupit ty světýrka, co se nabíjejí přes slunce, tak jsme je koupili, ale nedošlo nám, že není žádný slunce. Takže jsme je nemohli nabít, takže ještě, že Johanka nakoupila nakonec tyhle ty žraloky, který se nabíjejí baterkama. Přesně tak, takže Ike musí být rád za žraloky, který jsou podle mě ale úplně úžasný. A nejsou k sežrání. A ještě k tomu... Pískaj! No to je dokonalý, prostě nám tady teďka visí tenhle nádherný řetěz 10 žraloků, který nám svítějí v noci. No tak jo, tak já myslím, že v tomhle se bude teda spát o poznání líp. Ano, já už se nemůžu dočkat. A vypni to světlo, jak to bude vypadat v noci. Yeah. Ty bláho, tak to je nádherný. Ježiš, to je krása. Takže dobrou noc. A ať se vám o žralocích zdá celou noc. No já nemám co vytknout. Když si to vezmeš jako, co ti tady chybí oproti našemu baráku? Mně nechybí nic. Mně snad chybí jenom náš spolubydlící. Děkuji, jaký? No flétňák, ne? Možná jste viděli video, ve kterém na mě zaútočil ikonický australský pták flétňák.
A pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem toho ptáka začal pořádně studovat a zjistil, že si dokáže zapamatovat lidi a taky si je spřátelit. A tak jsme se skámošili a občas přišel na návštěvu. Ještě mě napadá, že kdyby byly hodně veliký deště na příští týden, mohli bychom udělat vzpomínkovou epizodu, kde bychom postupně vzpomínali na takovýhle zážitky a ukázali vám další zvířata, který nás navštívili v bytě a ty ostatní návštěvy nebyly tak příjemný. Tak to napište do komentářů, kdyby vás to zajímalo a uvidíme se u příštího dílu. A zároveň nám napište, co si myslíte, že bychom si měli do našeho nového bytu pořídit. Dejte si odběr, zvoneček a těšte se na další díl.